Vyhořečte barikády. Máme síly dost. I love you! Přátelé, kdysi jsem vám slíbila, že bude-li Akademie věd v ohrožení, já sama první výjdu do ulic. A sliby se mají plnit, nejen o Vánocích. Já své sliby plním. Vy moji malí, nepokojní darebové. Ale abych se vám snad neodcizila, tak jsem svůj slib jenom malinko inovovala. A tak jsem tu s vámi. Jsem tu pro vás, mé milé děti. Přínos pro prestiž našeho národa je škola hrou. K prokazatelným výsledkům. Ale dost už bylo škol a dost bylo hraní. Nastává doba skutečné práce. Budeme chvíli společně počítat, ano? Podotýkám, že počty jsou jedna z dovedností, které je třeba neustále precizovat. Proto by počty a především ty praktické a opravdu potřebné měly být nasávány už s mateřským mlékem. Byli jsme čtyři. Marek, Matouš, Lukáš a Jan. Mirek, Marek, Petr a já. Položili jsme si triviální otázku. Co drží tento stát nad vodou? Průmysl. Ano, ano, ano. To musí být pravda. A kde jinde, než tady, na ministerstvu školství, které jsem jenom maličko transformovala a inovovala a které se stane dceřinou společností ministerstva průmyslu. Do reality. A na závěr bych ještě jednou ráda připomněla, že se mě osobně dotýká prohlášení, že většina bývalých členů Rady pro vědu, výzkum a inovaci jsou nuly. Jsou to jedničky. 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 Jsou to nuly. Jedničky. Nuly. Jedničky. Nuly. Jedničky. Nuly. Ledničky. Sekla. Ještě. Co je? Co je? Co se jí stalo? Aha! Aha. To jsme se oddechli. Funguje, funguje. Fórum Věda žije vydává toto prohlášení. Důvody symbolického přestěhování ministryně školství Miroslavy Kopicové do budovy rezortu, jehož zájmy ve vztahu k české vědě de facto zastupuje, shrnujeme těmito body. Za prvé, Přes protesty akademické obce pokračuje ministryně školství Kopicová v reformě vysokého školství, která vychází z návrhů Bílé knihy terciárního vzdělávání, zahrnujících omezování akademických svobod a autonomie vysokých škol a posilování přímého vlivu komerční sféry. Zásadní kritika odborné veřejnosti vůči způsobu přípravy Bílé knihy i reformě vysokého školství je soustavně ignorována a veřejná diskuze neprobíhá. No!
Něco hezkého končí, něco hezkého začíná. Něco hezkého končí a něco hezkého a možná ještě hezkého začíná. Pobočka ministerstva průmyslu a obchodu. A můžeme se vydat, Martine. A vydáváme se na pochod. Kdybyste se někdo divil, o co tady jde, tak my stěhujeme paní ministryní školství na ministerstvo průmyslu. To jsou nás, to u nás normální. Ministryně Kopecová omylem působila na ministerstvu školství, ale protože tam byla omylem, tak si neuvědomila, že by měla hájit to školství, ale vlastně mnohem více působila ve prospěch průmyslu a průmyslových inovací. Takže vám děkuji, milí stěhováci, vážené ministerstvo průmyslu a obchodu, vezeme vám vítanou posilu. Ještě vykládáme a pomalu budeme končit. Ještě doložíme to a za chvilku bude konec.